Vánoční stromy v Jáchymově a v Hroznětině se letos rozzářily ještě před první adventní nedělí, a to v pátek 25. listopadu. Koledy a vůně svařáku, to vše patří k tradičním vánočním zvykům. V Jáchymově slavnostně zahájili advent trochu s předstihem, a to v pátek 25. listopadu. U kostela svatého Jáchyma tak v 16 hodin odstartoval bohatý doprovodný program. Na pódiu vystoupili a zaspívali děti z místní mateřské a základní školy. Vánoční atmosféru dokreslovalo mrazivé počasí. Zahřát se všichni přítomní mohli nejen teplým čajem, ale i svařákem. Po 17. hodině na řadu přišlo samotné rozsvícení nazdobeného stromku. Slavnostního aktu se v letošním roce ujal anděl, který přiletěl z věže radnice. Strom je z vlastních produkce, z Jáchymovských lesů, a je 14 metrů vysoký. Si myslím, že se tady lidi prostě hezky pobavili, a já bych jim samozřejmě chtěl popřát krásný adventní týdny, samozřejmě krásné vánoční svátky a pevný zdraví a mnoho štěstí v novém roce. Zábava na Jáchymovském náměstí pokračovala až do večerních hodin. První advent oslavili i v Hroznětině, kde rozsvícení vánočního stromku naplánovali též na páteční podvečer. Hudebně doprovodný program slavnostního dne odstartoval v 16 hodin v místním kostele svatého Petra a Pavla. My jsme loni měli problém s počasím, což nás hodně mrzelo, že potom lidi byli opravdu promrzlí, takže jsme vlastně požádali římskokatolickou církev, aby nám k tomuto slavnostnímu dní poskytla prostory v kostele. Nadcházející advent tak v kostele podkreslili tóny písní nejen dětí z Hroznětinské základní školy, ale i ostrovského sboru Orbis Pictus. Se svou show do Hroznětína zavítalo i letos ohnivé divadlo Ignis pod vedením Elišky Fajlové. Vyvrcholením slavnostního večera bylo rozsvícení vánočního stromečku. Stromeček je přivezen z osady Ruprechtov, byl darován soukromým subjektem a vysoký je podle mě tak něco kolem 8 metrů. Bych byl rád, kdyby se lidi trošku pozastavili v tuto dobu, sklidnili se, popovídali si se svými sousedy. Věřím, že ty svátky proběhnou všechny v klidu a dočkáme se všichni šťastného nového roku. Během celého večera nechyběly na malém náměstí ani vánoční trhy obohacené o tradiční produkty, jako jsou svícny, vánoční melí a podobně.